Karle, tak bohužel ze hřiště Pelřimu se vracíte s prázdnou po výsledku 2-0, jak byste to utkání zhodnotil? Jak to zhodnotil? No, po poločase pořád byla možnost hrát, protože stav byl 0-0 a sice opticky nás Pelřimo přehrával, ale nedali nějaké svoje vyložené šance, takže pořád se dalo co hrát. V druhém poločasu jsme zase zaspali začátek, dostali jsme gól prostě a o to jsme se báli hrát, vůbec jsme nekombinovali a prostě špatný, zase se nám nedařilo, zase taková ta decha naše, co vždycky nastává druhý poločas, bojíme se hrát prostě. Čím myslíš, že to bylo, protože tu první půlku chtěli jste hrát defenzivně, to dařilo se vám držet ten nadějný výsledek 0-0, ale ta druhá půlka potom doma jsme měli strašně moc šancí, čím si to vysvětloval? Tak přehrávali nás, měli rychle přestup prostě do protiútoku, věděli jsme o tom, zase jsme to neeliminovali, prostě hráli jim křídla a to rozhodlo prostě. Křídla hráli, dávali centry, prostě zasouvali útočníky. O tom to bylo, my jsme měli nějaký náznaky šanci, jedna vložená šance, to bylo všechno z naší strany. Druhou půlku si zase hodně zachytal, protože domácí dali dva góly a ještě teda nějaký šance tam zase pochytal. No zachytal, tak prostě to tam jsou na tom hřišti, aby chytal, borci, když chytnu nájezd, tak mě prostě nepomůžou z druhé vlny, borec dává do prázdné brány, to je špatný, to se nesmí stávat, ale... Bohužel ty výsledky vám teďka nahráli, ale vám se zase nepodařilo zabodovat, takže zůstáváte pořád na 14. místě, už by to chtělo nějaký ten výsledek uhrát. No, chtělo by to vyhrát, máme většinou dobrý první poločas, to je prostě pořád nerozhodný a že jsme ve hře, ale druhý poločas si prostě začátky neumíme hrát a tohle kolo nám nahrálo dobře, celý spodek prohrál, ale nevyužili jsme to, je to pořád otevřený, prostě boj o záchranu trvá.